řešíte nějak ty skupiny, co se s nima teďka roztrhl pytel na všech sociálních sítích, který raději ostatním lidem, jak sázet, taky ty typerský uh, doporučení. A... E, jako neřešíme, my třeba v Kanadě je jedna skupina, která dává rady na basketbalový uh, hráče, jak sázet. A jako my tam jako sami jako sázkovka máme účet, protože víme, že spousta hráčů jako to používá a sází podle toho. Takže my když víme, že oni vydají tip, tak my třeba kolikrát dneska už i sundáváme kurzy, protože ty lidi prostě si to jdou sadit a uvím úplně jenom, jak je tam je kurz. Hmm, uh, ale to je a... asi nějaká, dejme tomu jako férová, že to tam nelží v těch tiketech. Ale spousta jich je, že prostě pak falšuje zpětně ty tikety a říká prostě, hele, koukejte, jakou máme my historii, tolik jsme vyhráli, uh, sázejte podle nás a budete taky bohatý. No tak jako tam 90 možná 100%, 99% těch těch věcí to jsou prostě skamy. Tam jako ty historie, ty jsou, ty jsou jako vymyšlený a jo, to vůbec nemá cenu jako následovat. Tam jako když už někdo je schopný vydělávat sázením, tak si sází sám. Tam jako nedává smysl to prodávat. Vy vlastně tím, že to prodáte, tak nemáte šanci uh, si to vsadit sám. Takže, uh, protože když to prodáte, někdy ty, ty masy lidí to, nebo hodně lidí to nasází, tak vám sundají kurzy a pak už vlastně vám zmizí to, to value. Tam jako sázení není, jako vy nikdy nevíte i ty... I ty dobrý sázka, oni nevědí, jak to dopadne, ale mají lepší predikční model, který prostě ty pravděpodobnosti jsou jiný než ty kurzy a podle nich by tam ten kurz měl být nižší než je. Jo, takže já i když jako profesionální sázka si něco jdu vsadit, já to vsadím, sázkovka sundá kurz a sundá to pod tu hranici, kde já jako naposledy vidím, že tam jako je value, tak v tu chvíli už to profes ten samý profesionální sázkař nevsadí. Jo, to není jako, že někomu dáte typ, že vyhraje Pittsburgh a oni si sázejí Pittsburgh v jakýmkoliv kurzu. Musí to být prostě 2,4 a když to je mín, tak to prostě nesázejte, ale tyhle ty, jako většina lidí, co následuje jakýkoliv rady, tak těmi je úplně jedno, je tam je kurz.